Tak čau čau, zdravím Radstara, jako vždycky jednička na streamu, ten úplně nejlepší, jo. No konečně. PGZ, kdyby si se nahlásil dřív a uměl dodržet čas, mohl si být u Pavla na streamu. No to ne, to je jenom pro ty, co umějí opravdu jezdit, jo, ne pro šešky jako já. Jo, já bych tam stejně udělal akorát ostudu. Já jsem to čet, že to tam měl napsaný a... Ale bylo tam něco ve smyslu, jakože musíš mít šanci na to, jako vyhrát tu power stage, takže to není pro mě prostě, jo. Pro mě je výhra, že vůbec dokážu jakoby do toho auta nasednout a jet aspoň 5 vteřin rovně, jo. Takže zůstaneme při zemi. Ale vyzkouším si to, jako to. Se budu asi někde v poli poražených, ale vyzkouším si to. Myslím, že oni tam měli i nějaký tréninkový server. Tak to schválně zkusím trošku se na tom rozjet. Dáváš si malé cíle, očekávám tě u sebe v týmu. Jsem se nakazil na tvých streamech asi. Teď já tu mám to. Tady tu kapsičku Ray-Ban normálně, jo. To jo, tady jo, je luxus. Tři, dva, jedna, jeď. Levá dva, pravá dva, 50. Most, 50. Levá 4, pravá dva, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, zúží. Levá 5, řízni, 120. Levá dva, utáhne. Horizont, 60. Pravá 4, 60. Levá 2, 180. Opatrně, levá 2, na šotolinu. Pravá 2, utáhne, poloviční, skok, váže, levá 5, krátká, pravá 3, 80. Levá 1, 120. Horizont, levá 6, dlouhá. Skok, drž se uprostřed, zúží. Opatrně, pravá 6, 60. Kope, levá 5, utáhne, 70. Pravá 5, váže, horizont, uvnitř pozor, 70. Levá 6, 180. Levá 1, 80. Pravá 3, 100. Levá 1, 200. Drž se uprostřed. Levá 5. Utáhne 2, na asfalt, 60. Most, levá 4, pravá 2, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, 60. Levá 5, řízni, 120. Levá 2, utáhne, 100. Pravá 3, 70. Levá 2, utáhne, 180. Opatrně, pravá 2, 120.
dlouhá, utáhne dva, řízí, krátká, levá tři, pravá dva, most, levá dva, plus, pravá tři, dlouhá, levá tři, dlouhá, utáhne dva, stop, pravá dva, levá dva, most, pravá dva, yes, dokázali jsme to, a pak že to nejde. No vidíš, ani nejsem poslední. Pěkná jízda bez zbytečných chyb, no, protože to je jenom trénink, ve kterém o nic nejde, víš. Počkej, až to pojedu na ostro. Ale kolik má Pablo? 3.22, já mám 3.35, no. Trošku mi naložil, ale není to tak strašný, jako by se u mě dalo očekávat. Gustavsdottir. Tady vlastně je vůbec Schirdenhead Inland, no. Biskupice, to bude asi nejtěžší biskupice tady pro mě. A pak si dát na té Dillandě asi bacha. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá dva, levá dva. Krátká, levá čtyři, horizont, krátká, pravá pět, stop. Pravá pět, 180. Pravá tři, stop. Bacha, skok, přibrzdi, váže, levá dva, zúží. Pravá pět, 160. Levá čtyři, neřeš, zúží. Pravá čtyři, řízí. Levá pět, 50. Pravá tři, utáhne, poloviční, zúží, 30. Bacha, levá pět, dlouhá, utáhne tři, 60. Pravá 6, kopeček, levá 3, neřeš, kope, 50. Jo, čau, to není Varťas, no. Pravá 4, horizont, pravá 2. Já jsem si chtěl zkusit tu Pablovu rally. Levá 4, utáhne, a ono to končí někdy v 6, tak... Levá 3, radši jsem toto dal jako na program jako první. Pravá 2, neřeš, 70. A Varťas se dáme potom. Ten má přece jenom čas ještě do zítra do rána, jo. Levá dva, dlouhá, utáhne, 120. Levá pět, stop. Drž se vpravo, skok, neřeš, 200. Brzda, skok, přibrzdi, váže, pravá dva, neřeš, stop. Levá dva, váže, kope, 250. Levá 6, 60. Pravá 4, kope. Levá 3, neřeš, utáhne, zúží, 120. Pravá 2, utáhne, velké hrboli. Třeba vyhraju i nějakou cenu. Dlouhá. Ej, pozdravíme Falka. Levá 3, utáhne, 50. Pravá
Myslím, tam jsou snad nějaký i jako random ceny, takže když dojedu do cíle, tak třeba nějakou losovačku vyhraju. Víte, že já mám rád losovačky. Horizont, váže, pravá 5, dlouhá, utáhne, levá 6, 120, levá 3, dlouhá, utáhne, zúží, horizont, pravá 2, za cílem, dobrý. Prej modernizovaná verze Varťase. No, přibrala pár koní navíc, no. I tým modernizaci. Hned se to řídí líp. Musíš sice jako opatrně na plyn, ale je to krásný poježděníčko. No, ani nejsem poslední. Hele, zeťáka jsem pojel, jo, neskutečný. Ten si sice nejspíš tam někde dal jako asi svačinu na benzínce během TRZ-ty, ale to nevadí, jo. Sice ten trénink jako nic neznamená, ale byl jsem tam napsaný před ním, jo, to je důležitý. Pablo je prostě Pablo, no. On jezdí hlavně iRacing. Tři, dva, jedna, jeď. Prostě levá streamer, pět, no. Dlouhá, pravá 6, 60, levá 5, 100. Levá 3, utáhne, zúží, pravá 2, poloviční. Levá 4, hodně dlouhá. Konec utáhne. Pravá 5, utáhne. Pravá 6, váže, horizont, 80, brzda, levá 1, 50. Pravá 6, váže, horizont, pravá 4, dlouhá, stop. Pravá mírná, 50, levá 6, váže, horizont, do dělíku. Levá 5, utáhne, pravá 4, utáhne, zúží, levá 4, král RBR krátka, 50, pravá 4, no, to, váže, horizont, nevím teda, no. Do dělíku. Levá 5, váže, horizont, 200. Má tam o trochu víc diváků než já, hele. Levá 4, maličko, krátka, no. Zúží, jako nepatrně. Pravá 4, nezeš, horizont, levá 5, 70. Pravá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 60, pravá 3, 120, pravá 6, levá 4, zúží, 60, opatrně, levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží, pravá 2, řízni, levá 2, 200, A tyho Falko psal, že jako to nechce na tom defaultním setupu, mně se to jede docela jako na pohodu. Skok 180. To nepřijde jako, že by to bylo úplně blbý. Levá 2. Levá 6. Pravá 4, dlouhá, váže, horizont, konec utáhne, 50. Horizont, levá 4, vyjeté koleje, opatrně. Levá 5, dlouhá, 40. Horizont, 120. To je jen rozmazlený, aha. Pravá 1, 50.
5. Pravá teda vlastně 6, chtěl jsem říct, jede se mi úplně na prd. Máš pravdu, Pepo, jede se mi úplně na prd. Pravá 6, váže, vůbec nevím, jak horizont, to ovládat. 140. Levá 4, váže, horizont, 60. Pravá 6. Levá 3, řízí. Pravá 3, dlouhá, váže, horizont, utáhne, 200. Levá 5, utáhne, hodně dlouhá. Váže přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, horizont, 40. Bacha, bacha, váže, horizont, 140. Pravá 1, 80. A tady je to ještě dobrý, tady se katastrofy ještě můžou stát, to je jenom trénink. Jsem si chtěl to auto trošku osahat. Přece jenom jsem ho nějakou chvilku nejel. Utáhne, váže, horizont, 60, horizont, levá 4, 100. Horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 3, utáhne. Pravá 6. Levá 4, poloviční, váže, horizont, 80. Brod, pravá 2, utáhne. Horizont. A máme to za sebou. Setup na hovno, nedrží to. Auto je celý špatně vlastně, no, přesně tak. Musíme to otočit, jako by, když řeknu vždycky, že se mi jede dobře, nebo že to je na pohodu, tak přesně jak píše Pepa, stane se nějaká katastrofa, jo? Takže je to úplně na prd. Špatně poskládaná rally, úplně na prd, jo. Klasicky, prostě, nevím, no. Ještě jsem snad nepotkal nikoho, kdo by uměl jako složit rally, prostě. Asi budu muset prostě naplánovat nějakou svoji. Nevím, jak to jinak udělat. Banana Cup, přesně tak. 3, 2, všechno 1, bude, všechno bude. Pravá 5, 80. Levá 3, 120. Drž se vpravo. A vy tomu pravá nerozumíte. Žádný championship. Pravá 6. Estrada Banana je nejlepší RZ na RBRku, ale vy jste ještě prostě neobjevili její kouzlo. To je všechno, jo. Právě musí přijít někdo, kdo vám otevře oči. A to budu já. Levá 6, váže, kope, rozšíří, 140. Pravá mírná, 80, drž se vlevo, ostrá brzda, horizont, pravá 5, 60. Pravá 3, rozšíří, drž se vlevo, horizont, váže, levá mírná, 200. Most, zúží, kope, levá 4, 700. Horizont, levá 5, minus, bacha, 400. Ty vole, jsem trošku přepálil tady. Ano, Radstare, v podstatě máš pravdu, jo. Horizont, drž se vlevo. Pravá 4, 50. Levá 4. Pravá 4, bacha, 80. Pravá 6. 70. Pravá 5, 60. Levá 3, váže, bacha, 100. Pravá 6, 80. Levá 4,
pravá 5, levá 3, váže, kope 30, pravá 6, horizont, drž se vpravo, pravá 4, 60, pravá 2, váže, bacha, váže, kope, pravá 4, 50, levá mírná, 80, levá 4, levá 4, drž se vpravo, pravá 4, pravá 3, 30, levá 4. Ano, ono se mu moc nechce teda. Do kopečka. Falko, čau čau. Zatím je to jenom trénink, jo. Bacha, váže, klikaté, 60. Do fíku, čau čau, hele, musím to. Já vydávám si trénink na něj teďko. Pak na ostro to rozbalím, jo. Už, hele, ale už jsem to, tady v tom tréninku jsem v jedný RZ ho porazil, jo, normálně. Levá 5, 250. Takže jako já si myslím, že to půjde prostě. Horizont, drž se uprostřed. Toho jsem čekal na streamu, až jsem z toho usnul, no tak. Hlavně, že jsi se probudil v pravý čas. Ostrá brzda, pravá 4, na most, zúží, váže, kope. A to už je konec, a už nemusím brzdit. Clock Art. Jo, jo, to je jenom ten trénink. Ještě není a ostro. Já jsem si chtěl to auto trošku osahat. Než tam skočím přímo. Pravá 6, 50, horizont, levá 2, neřeš, 70. Já vím, že je to proti mým jako zvyklostem, jo, trénovat, ale... Pravá 2. Já se rozhodl, že budu zkoušet nové věci teďko, tak... Možná občas zkusím i potrénovat. Levá 2, dlouhá, zahákni, otevírá. Levá 4, řízní, klikaté, horizont, váže, levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 5, ostrá, řízní, 120, horizont, levá 6, 80, pravá 3, řízní, krátká, brzda, levá 2, horizont, hodně utáhne, váže. Pravá 2, otevře, utáhne. Pravá 4. Levá 3, ostrá, řízní, pravá 4, řízní. Pravá 4, 120. Pravá 5, 100, brzda. Pravá 1. Levá 3, zahákni. Zahákni, to snad radši ne. Řízný, horizont. Levá 2, řízný. Pravá 3, mínus, utáhne, váže. Levá 2, lehce řízní, 80. Horizont, 60. Pravá 4, horizont, utáhne, 120. Drž se vpravo, horizont.
levá 5, řízní, krátká, horizont, 140, pravá 3, minus, levá 4, zahákni. Klikaté. Horizont, středem, 30, brzda, pravá 3, neřeš, levá 5, zahákni, 100. Pravá 4, krátká, horizont, váže, levá 1, 50. Levá 5, horizont. Levá 3, horizont, utáhne, váže, pravá 2, řízní, pravá 6. Levá 5, pravá 6, horizont, drž se vpravo. Pravá 5, dlouhá, horizont, utáhne 4, horizont, 100. Horizont, 50, levá 2, krátká, pravá 5, horizont, váže. Pravá 5, horizont, váže, dvakrát, levá 5, váže, horizont, utáhne, pravá 2, řízní. Levá 3, dlouhá. Pravá 2, lehce řízní, váže, pravá 5. Horizont, váže, levá 1, dlouhá, váže, opatrně. Pravá 2, zahákni. Klikaté. Drž se vlevo, pravá 2, plus, řízní, levá 4, řízní, 80. Levá 2, řízní, váže, pravá 2, neřeš, váže. Levá 1, váže, opatrně, pravá 4, krátká. Levá 3, řízní, 120. Kope, pravá mírná, levá mírná, 80, brzda, pravá 2, neřeš. Levá 4, krátká. Pravá 5. Drž se vpravo, horizont, váže, levá mírná, dlouhá. Utáhne 3, zúží, pravá 5, horizont, váže, pravá 5, krátká, 140. Pravá 4, zúží, krátká, horizont, brzda, levá 2, pravá 3, dlouhá, utáhne, 120. Levá 5, horizont, 120. Horizont, váže, levá 3, horizont, pravá 5, utáhne, váže, kope, prodej, velké hrboly, 80. Horizont, pravá 4, levá 5, přeskok, 120. Levá 2, dlouhá, zahákni. Skok přibrzdi, prodej, váže. Pravá 2, neřeš, 70. No tady bacha na ty tyčky hlavně levá na konci. Tři, dlouhá, utáhne 1. Pravá 2, neřeš, 160. Levá 5. Pravá 5. Uvnitř pozor, levá 5, utáhne, váže, horizont. Cíl. Přesně tak, do fíku, musíme to posunout na další úroveň. Konkurence nám utíká, je to potřeba prostě. Teď jak to dám na kolik, za 4, 4, 9, Pěkný. Ale od nás, já mám pocit, že jsem tam nikoho neviděl. Tam vůbec nebyla ani jako nějaká česká vlaječka, jenom vím toho zeťáka, že tam byla jako slovenská. Ale ani jsem si nevšiml, že by tam byla nějaká česká. Radstar to chtěl jet, ale má doma moc vedro, no. Nenaděláš nic.
reprezentant celého TTR. To jo. Já teda jsem rád, jakože, že tady v tom bytě, že mám jako celkem příjemně, jo, že sice venku je vedro, ale tady se to nedrží, prostě není to typický prostě panelákový byt nebo tak něco, a ještě jsem vlastně v přízemí a pode mnou je jenom sklep, což je v těchto letních měsících jako super, protože prostě je tady krásně, jo. Nebo krásně, no není tady takový vedro, jo, dá se tady prostě normálně bydlet. Horizont, levá 4, pravá 1, levá 4, 80. Pravá 3, levá 3, utáhne, pravá 3, utáhne, poloviční. Levá 3, 60. Krátká, pravá 4. No v létě je to určitě lepší než podkrovní byt, no, to rozhodně. Levá 5, utáhne, 60. Krátká, levá 5, váže, pravá 1. Krátká, levá 3. Pravá 6, 150. Levá 4, pravá 5, 100. Levá 3, utáhne, pravá 4. Levá 4. Pravá 4, bacha, retarder zleva. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, linie 70. Retarder zprava, 50. Pravá 6, horizont 100. Levá 3, utáhne 40. Levá 3, poloviční. Pravá 3, utáhne. Horizont 100. Krátká, levá 3, pravá 3, utáhne. Levá 3. Levá 4, utáhne 80. Pravá 3, utáhne 80. Pravá 3, utáhne 120. Pravá 4, 60. Levá 3. Skok, levá 6, 120. Pravá 4, utáhne 50. Levá 5, 60. Skok, 80. Levá 4, utáhne. Pravá 4, utáhne, dlouhá. Levá 2. Cíl, dáme to ještě jednou. Jo, takže zateplení paneláku je na prd. No. Ale zase jako to, zase v zimě třeba nemusíš tolik topit, viď? La Serra di Almo. Nemusím bohužel to nejde ani vyvětrat, no to je. To už je horší, no. Tři, dva, jedna, 120.
krátká, levá pět, váže, bacha, drž se uprostřed, horizont, koukám, že to docela odsejpá. Krátká, pravá šest, to má ty RZ-ty docela na pohodu. Pravá dva, pravá tři, utáhne. Levá čtyři. Pravá čtyři, 60. Levá dva, utáhne, dlouhá, váže, pravá tři, utáhne, 120. Pravá šest, dlouhá, 60. Levá tři, utáhne jedna, krátká, levá pět, 50. Levá čtyři, 140. Pravá dva, utáhne, poloviční, váže, levá tři, váže, pravá tři. Čau, Stando, hele. RZ-tu možná znám, tři. Ale tímhle tím autem tlačit, to je cesta do pekel pro mě. Krátká, pravá čtyři, 50, levá šest, horizont, pravá čtyři, 50. Musím opatrně, tady čtyři, na ten plyn krátká, se musí opravdu opatrně. Řízní, krátká, levá tři, drž se uprostřed, horizont, 50, levá čtyři, zúží, váže, pravá tři, dlouhá, utáhne, levá dva, 50, levá dva, dlouhá, utáhne jedna, levá dva, váže, krátká, pravá tři, 60, pravá dva, váže, krátká, levá čtyři, dlouhá, utáhne dva, 100. O, já jsem zatlačil moc teď. A to je jenom trénink, jo? Je o tom, abych si to zkusil tady. Když pojedu na ostro, tak tady nebudu mrkat do chatu. To bude maximální soustředění, prostě jenom takhle na obrazovku. Levá tři, pravá tři, dlouhá, utáhne, levá pět. Krátká, pravá čtyři. Bacha, klikaté, levá jedna, utáhne. Krátká, pravá šest, 50. Pravá čtyři, levá šest. Pravá pět, zúží, utáhne tři, levá tři, most. Otevře, utáhne. Váže, pravá dva. Levá tři, utáhne. Krátká, pravá čtyři, horizont. A máme to za sebou. Jsem 0,1 za zeťákem. Vidíš, jo, už jsem skoro na jeho úrovni. Co na tom, že je to trénink, ve kterém o nic nejde. Jsem tam prostě. Musím si užít aspoň ten kousek, jako jo, tady, že se tam vidím prostě vedle něj, jo. Personal best, jo. Paráda. Jo, ty mezičasy někdy dokážu zamávat. Já nevím, proč jsem si je už dávno nevypnul. To by zase nebylo ono na tom streamu, když by člověk neviděl ty mezičasy vůbec. No, biskupice, tak to, z toho mám asi největší strach. Jenom ufouní si je vypínají, no tak to mám ještě čas. Tady můžu nechat ještě chvilku zapnutý. Tři, dva, jedna, jeď. Levá mírná, 120. Levá šest. Levá pět, 100. Pravá mírná, 100.
pravá 5, minus 100, levá 4, minus 250. Pravá mírná, 150. Bacha, pravá 2, utáhne. Pravá 4. Levá 4, 60. Levá 1, dlouhá, drž se vpravo, 180. Jo, tady je ten tarásek, nikde není, jo, je. S tím už jsem pravá taky měl párkrát. Dostaveníčko. Pravá 5, 160. Bacha, pravá 2, zúží, 100. Levá mírná, 80, bacha, pravá 3, řízni, levá 3, utáhne, zúží, 100. Tady to pěkně klouže. Horizont, 160. Jo, do fíku, teď mi to taky došlo, že u Rockstara vlastně mezičasy jsou úplně jedno, jestli je má zavnutý nebo vypnutý, protože on stejně jede vždycky minutu po tom, co se ta rally otevře a žádný mezičasy tam nemá, že jo. Pravá 4, 60, bacha. Pravá 6, váže, skok, levá 3, plus 200. Levá 5, utáhne, kope, 80, pravá mírná, 250. Pravá mírná, horizont, 250. Pravá 6, váže, bacha, pravá 4, pravá 3, levá 3. Levá 4, 70. Levá 4, pravá 3, řízni, zúží, 70. Levá mírná, 350. Bacha, retarder zleva, 70. Jak brzo přišel ten retarder, se mi zdá. Možná tím, že jsem to jezdil pomalejma autama, tak mi to přijde, že přišel brzo. Levá mírná, 100. Levá mírná, 120. Tak zkusil jsem to, jako už mi moc jako nezbývalo, hele no. Doleva už bych to nezvrhnul, nedal, no. Akorát teda to, no. Ty limity mě tady nepotěšili. A je to ošetřený tady. Levá 6, 120. Pravá 5, poloviční, 100. Pravá 2, řízni, 50. Pravá 3, levý vracák, 350. Levá 2, dlouhá, táhlá. Pravá 2, řízni. Penalty, jo. Horizont, 180. Bacha, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, 120. Levá 4, minus, neřeš, 200. Horizont, váže, levá 5, váže, levá 3, váže, kope, 140. Pravá 1, dlouhá, táhlá. Levá 3, řízni, 40, bacha. Pravá 3, utáhne, zúží. A máme to za sebou. Ha, ani jsem to netrefil.
ostatní, jo, tak ještě. Tady sněžnej šturec. Na to jsem zvědavej. No, dva, protože to dáme na ostro, no. Jeď. Pravá pět, hodně dlouhá. Jo, to ani nevím, jestli jsem vůbec nikdy jel tohle vstane na sněhu. Bacha, bacha. Levá dva, pravá dva, váže, horizont. Levá tři, utáhne. Pravá tři, dlouhá, utáhne, 50. Horizont. Levá dva, utáhne, pravá tři, utáhne. Pravá čtyři, utáhne, váže, horizont, 40. Horizont, 100. Levá pět. Horizont. Levá čtyři, zúží, bacha, bacha, pravá čtyři, levá tři, horizont. Pravý vracák, dlouhá, táhlá. Levá čtyři, utáhne, pravá tři, utáhne. Levá tři, utáhne jedna. Horizont, pravá tři, 40. Bacha, levý vracák, pravá tři. Kope, váže, levá tři, pravá tři, utáhne, zúží. Levá tři, utáhne. Horizont, pravá tři, zúží, 50. Pravý vracák. Minimo, čau čau, hele, myslím si, že jo, doufám. Levá tři. Pravá tři, utáhne, horizont, zúží, levý vracák, 50. Levá čtyři, utáhne, horizont. Pravá tři, váže, horizont, 40. Horizont, pravá čtyři, utáhne, zúží, levá šest. Levá čtyři, 60. Horizont, 80. Levá jedna, dlouhá. Horizont. Pravá tři, dlouhá. Horizont, levá pět, 60. Horizont, váže, pravá pět, 60. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři. Horizont, 120. No tak tohle je jenom ten trénink a pak ten hlavní závod tam je to. Do 18.20 myslím. Kope, váže, levá šest, dlouhá, bacha, bacha, 120. Pravý vracák, 80. Když tohle to jakoby nedojedu, tak to úplně nevadí, že jo? To mám spíš jako, abych si to vyzkoušel a levá šest, horizont, pak to dám na ostro. Bacha, bacha, 60, brzda, horizont, 70, levý vracák, 80. Horizont, kope, 80. Horizont, levá 5, 50, pravá 4, zúží. Levá 6, dlouhá, bacha, 120. Levá 3, dlouhá, utáhne 1. Pravá 2, utáhne, 50.
No, zeťák to jel taky, no. Levá dva, utáhne. Myslíš jako, že je tak levá dobrý, že už nepotřebuje váže, trénovat, jo? Pravá jedna, neřeš, levá tři. Pravá jedna, neřeš, levá tři, váže, horizont, 70. Tak tohle je to, že jo, pod tohle je trénink, ale pak je to, pak je ten hlavní závod, který vlastně kopíruje tenhle ten trénink, že jo. A tam už se jede to a hlavně se tam jede o nějaký ceny. Takže to bude asi trošku motivace. Pravá tři, utáhne. I na ten trénink. 120. Levá pět, horizont 80. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři. Pravá pět, bacha bacha. Pravá tři, dlouhá, utáhne dva, zúží, levá tři, utáhne. Pavlo nenapsal do tabulky streamerů na PES. No jo, protože já jsem se o tom dozvěděl dneska po obědě, že něco takového se jede, no. Pravý vracák. A hlavně to, tam jsou streameři, kteří mají šanci na nějaký výsledek, a ne já, který budu tady někde trapčit na chvostu, víš co? Utáhne horizont, levý vracák, 50. Jak to šel reklamovat? Levá tři, váže, horizont, pravá tři, 40. Já to zkusím, já mu to napíšu Pavlovi na Discord, horizont, jo. Pravá čtyři, dlouhá, utáhne tři, 60. Levá tři, horizont, pravá dva, utáhne. Levá dva, utáhne. Pravá tři, levý vracák, dlouhá, 30. Horizont, pravá tři, utáhne, mínus, levá čtyři, pravá pět. Horizont, kope, pravá pět, dlouhá, horizont, váže, levá čtyři, zúží, horizont, váže, pravá pět, 80. No Stando, je to docela prestižní, ten kope, Pablo má jako bacha, váže, horizont, docela záběr, jo, takže vracák, 140. On sice je jakoby iRacingovej hlavně, ale občas zabrousí i jinam. A on dělal i stream a tam jeli vlastně tu power stage normálně prostě měli rozdaný časy a jeli vlastně streamy. A streameři to jezdili vlastně za sebou a byl z toho celý stream teďko po obědě. Yes, dokázali jsme to, a pak že to nejde. Jo, no vidím, teďko tady má nějakých 430 vidím. Tak já se v iRacingových hvězdách taky nějak extra neorientuju, ale Pabla znám zrovna, no. Ono zase těch lidí, co jezdí ten iRacing, je asi o dost víc, bych řekl, než třeba to RBR, to je takový jako asi menší, no. Hele, jsem před zeťákem, jo, jsem spokojený. Já pátý zeťák čestý. Plně. Paráda. Kdyby to takhle bylo i v tom Ostrym, jo, tak by to bylo úplně na pohodu. Hlavně dělá nějakou sbírku, aby mohl jet i RL, jo, dělá sbírku, jo. I to bych mohl taky zkusit. Ale no, to nevím, no. To nevím, jestli by byl dobrý nápad. Jako jo, jestli mě chcete zabít, tak uspořádáme nějakou sbírku a bude to úplně na pohodu.
Nevím, jestli bych si dneska troufnul něco takového. Já tak možná nějakou buginu někde. Někde na nějakém rally crossu nebo tak, ale... Rally to je úplně jiný level. Ano, zdravíme Falka. Určitě ho tady někde potkáme. Chceš nahodit židolištu na stream jako každý profesor? Co to je židolišta? Levá 4, utáhne, váže přes horizont, zúží, pravá 4, neřeš, ostrá, klikaté, 160, skok, 200. Oh. Ještě jsi mě dal do rozpisu. No vidíš, no. Máš pravdu, Falko. Máš pravdu. Pravá 3, neřeš, utáhne 1, dlouhá. Levá 4, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Já žádnou lištu nechci. Já nechávám všechno na dobrovolnost. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš. Levá 5, 80. Horizont 180. Levá 4, řízí. Na nájem full time jídlo pro kočku. Jako že byste mi posílali na nájem, jo. Ale tak můžeme udělat, já si tam dám lištu, jo. Dám tam 19 000 měsíčně a... Pak můžu být, když se to splní každý měsíc, tak můžu být klidně full time streamer. Falko nechce pořádat šampionáty, já bych tě třeba přizval to, až budu plánovat ten Banana Cup. Můžem to třeba nějak rozplánovat spolu, Falko, neboj se toho, jo. Pravá 5, utáhne, horizont, levá 3, zúží. Pravá 4, krátká, 80. Dokonč už jsem to stejně nestihl. Neřeš, zúží, pravá 6, opatrně. Levá 3, hodně utáhne, horizont, 120. Opatrně, horizont, levá 5, zúží, pravá 5, drž se vlevo. Horizont, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont, 80, pravá 4, krátká, řízí, 60, bacha, levá 2. Levá 2, táhlá. No vidíš, Falko, já jsem věděl, že to půjde. Já jsem věděl, že to půjde. Něco vymysli. A sice pak nebudu vědět, co dřív jezdit, ale... Levá 2, 50, pravá 3, 100. To nějak vymyslíme.
Levá 3, řízni, 70, horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, stop, utáhne, zúží. Pravá 4, pravá 2, řízni. Cíl, příště trochu tempo. No, tak to by bylo tréninkový kolo. A teď si to dáme na ostro. By bylo, abych se Ony nenaučil, jo, no. To určitě jo. No tak jo, hele, jdeme na to. Dáme to. Dáme to na ostro. Jsem porušil svoje zvyky, výjimečně jsem na něco natrénoval. Tak uvidíme, jestli to k něčemu bude, jo. Když to tady nevysypu zase ve druhé zatáčce, jak je mým zvykem někdy. Release cool mix. Let's go. To bude tanec, no, já doufám, že to moc tanec nebude. Musím aspoň dojet do cíle. 3, 2, 1, jeď. Levá 2, pravá 2, 50. Most, 50. Levá 4, pravá 2, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, zúží. Levá 5, řízni, 120. Levá 2, utáhne. Horizont, 60. Pravá 4, 60. Levá 2, 180. Opatrně. Levá 2, na šotolinu. Pravá 2, utáhne, poloviční. Skok, váže, levá 5, krátká, pravá 3, 80. Levá 1, 120. Horizont, levá 6, dlouhá. Skok, drž se uprostřed, zúží, opatrně. Pravá 6, 60. Kope, levá 5, utáhne, 70. Pravá 5, váže, horizont, uvnitř pozor, 70. Levá 6, 180. Levá 1, 80. Pravá 3, stop. Levá 1, 200. Drž se uprostřed. Levá 5. Utáhne 2, na asfalt, 60, most. Už jsem myslel, že trefím ten balvan tam. Levá 4, pravá 2, utáhne, 60. Pravá 4, utáhne, 60. Levá 5, řízni, 120. Levá 2, utáhne, 100. Pravá 3, 70. Levá 2, utáhne, 180. Opatrně. Pravá 2, 120. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, řízni, krátká, levá 3, pravá 2, most,
levá 2 plus, pravá 3 dlouhá. Levá 3 dlouhá, utáhne 2, stop. Pravá 2, levá 2. Most. Pravá 2. A máme to za sebou. No, na začátek to nebylo úplně špatný. Jestli půjdeš aspoň jednou zeďáka, tak máš suba, když máš no, tak to jsem zvědavý teda. Hodně lidí to rozbije, to je jasný, no, to je jasný, že hodně lidí to rozbije. Jako konkurence tady bude asi docela zajímavá. Zeťák 9. Prý top 5, no tak to asi ne, hele.
cíl, příště trochu tempo. A já vím, no, trochu tempo, já jsem rád, že to zkrotím trochu. A tady jsem jako zel s Imprezou. Po 19 vteřin líp, jo. Když ne top 5, tak alespoň top 50. To by teoreticky šlo, ještě si myslím. Já nevím teda, kolik je tady lidí. Nějakých 73 v tuhle chvíli. Teď jak čtvrtý tady. Celkově jsem 52. v tuhle chvíli. A jdeme na Sheridan Head. Tři, dva, jedna, jeď. Levá pět, dlouhá. Pravá 6, 60, levá 5, 100, levá 3, utáhne, zúží, pravá 2, poloviční, levá 4, hodně dlouhá. Konec utáhne, pravá 5, utáhne, pravá 6, váže, horizont, 80, brzda, levá 1, 50. Pravá 6, váže, horizont, pravá 4, dlouhá, 100. Pravá mírná, 50, levá 6, váže, horizont, do dělíku. Levá 5, utáhne, pravá 4, utáhne, zúží, levá 4, krátká, 50, pravá 4, váže, horizont, do dělíku. Levá 5, váže, horizont, 200. Levá 4, krátká, zúží, pravá 4, nezeš, horizont, levá 5, 70. Pravá 5, dlouhá, utáhne, váže přes horizont, 60. Pravá 3, 120. Pravá 6. Levá 4, zúží, 60. Opatrně. Levá 5, dlouhá, utáhne 3, zúží. Pravá 2, přijízdí. Levá 2, 200. Skok, 180. Levá 2. Levá 6. Pravá 4. Dlouhá. Váže. Horizont. Konec utáhne. 50. Horizont. Levá 4. Vyjeté koleje. Opatrně. Levá 5. Dlouhá. 40. Horizont. 120. Pravá 1. 50. Levá 5, pravá 6, 140, pravá 6, váže, horizont, 140, levá 4, váže, horizont, 60, pravá 6, levá 3, řízní, pravá 3, dlouhá, váže, horizont, utáhne, 200, levá 5, utáhne, hodně dlouhá. Váže přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne, horizont, 40. Bacha, bacha, váže, horizont, 140. Pravá 1, 80. Kope. Pravá 6,
dlouhá, utáhne, váže, horizont, 60, horizont, levá 4, stop, horizont, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 3, utáhne, pravá 6, levá 4, poloviční, váže, horizont, 80, brod, pravá 2, utáhne, horizont, yes, dokázali jsme to, a pak, že to nejde. No, to vypadá, že tam kolem tý 50 se někde budu pohybovat. Že to je nějaký takový můj... Takovej nějaký můj drop asi. Tu kde jsem tak zboural ten zadek? Teď jsem nikde nenaboural, ani ne. Ale ještě, že potom máme toho Varťase, tyjo, to bude. To bude taková odpočinková jízda, tohle to je docela tělocvik. Jsem karoserii poškozil a nevím, kde jsem tam vůbec jako přišel k tomu. Nevadí, jedeme dál, jedeme dál. Tady si hlavně dát bacha na to jedno blbý místo. To se mi to tam i v tom tréninku nepovedlo. 3, 2, 1, pravá 5, 80. Levá 3, 120. Drž se vpravo. Pravá mírná. Levá 3, 50, pravá 6. Levá 3, rozšíří, 250. Ostrá brzda, váže, pravá 5, 80, most, zúží, váže, kope, pravá 3, 70. Levá 6, váže, kope, rozšíří, 140. Pravá mírná, 80, drž se vlevo, ostrá brzda, horizont, pravá 5, 60. To tam bylo. Pravá 3, rozšíří, drž se vlevo, horizont, váže, levá mírná, 200. Most, zúží, kope, levá 4, 700. Horizont, levá 5, mínus, bacha, 400. Horizont, drž se vlevo, pravá 4, 50. Levá 4, pravá 4, bacha, 80. Pravá 6, 70. Pravá 5, 60. Levá 3, váže, bacha, 100. Pravá 6, 80. Levá 4, pravá 5. Levá 3, váže, kope, 30. Pravá 6, horizont, drž se vpravo. Pravá 4, 60. Pravá 2, váže, bacha, váže, kope. Pravá 4, 50. Levá mírná, 80. Levá 4, levá 4, drž se vpravo. Pravá 4, pravá 3, 30. Levá 4, 80. Levá 4, bacha, váže, klikaté, 60. Ostrá brzda, pravá 5, 50, horizont, drž se vpravo, pravá 4, levá 5, 250.
horizont, drž se uprostřed, 350. Drž se vlevo, ostrá brzda, pravá 4, na, most, zúží, váže, kope. Cíl... Ty vole, to snad ne. No tak to je na prd. Teď mě to určitě neopraví a to bude konec. Je, tady je 60 minut. Je paráda. Tak to mě zachránilo teď, ale teda to byl teda takovej debilní skok tam. To jsem vůbec nečekal, že mě to tam hodí. Já jsem myslel, že to tam normálně jenom jako dám do smyku pěkně na konci a... To teda se mi teď ulevilo, že tady jsou teda 60-minutový servisní zóny. Protože to by mě fakt naštvalo, jako kdybych po takovýhle jízdě vypadl tím, že jsem to zničil vlastně až po konci. Drama pro diváky vypočít. Do fíku, přesně tak. To bylo jenom drama pro diváky. Jsem udělal úplně schválně. Jsem přesně vypočítal, jak mi to tam skočí a že to tam trefím přímo do toho sloupu. Tak. Loch Art. 3, 2, 1. Jeď. Pravá 6, 50. Horizont. Levá 2, neřeš, 70. Pravá 2, zahákni, levá 2, dlouhá, zahákni, otevírá, levá 4, řízí, klikaté, horizont, váže, levá 5, dlouhá, utáhne, pravá 5, ostrá, řízí, 120, horizont, levá 6, 80, pravá 3, řízí, krátká, brzda, levá 2, horizont, hodně utáhne, váže, pravá 2, otevře, utáhne, pravá 4, levá 3, ostrá, řízí, pravá 4, řízí, pravá 4, 120. Pravá 5, 100, brzda. Pravá 1. Levá 3, zahákni. Levá 2, řízní, horizont. Levá 2, řízní, pravá 3, mínus, utáhne, váže. Levá 2, lehce řízdí, 80. Horizont, 60. Pravá 4, horizont, utáhne, 120. Drž se vpravo, horizont. Levá 5, řízdí, krátká, horizont, 140. Pravá 3, mínus. Levá 4, zahákni. Klikaté. Horizont, středem, 30, brzda, pravá 3, neřeš, levá 5, zahákni, 100. Pravá 4, krátká, horizont, váže, levá 1, 50. Levá 5, horizont. Levá 3, horizont, utáhne, váže, pravá 2, řízí, pravá 6. Levá 5. Pravá 6, horizont, drž se vpravo. Pravá 5, dlouhá, horizont, utáhne 4, horizont, 100. Horizont, 50, levá 2, krátká, pravá 5, horizont, váže. Pravá
pravá pět, horizont, váže, dvakrát, levá pět, váže, horizont, utáhne, pravá dva, řízdí, levá tři, dlouhá, pravá dva, lehce řízdí, váže, pravá pět, horizont, váže, levá jedna, dlouhá, váže, opatrně, pravá dva, zahákni, klikaté, drž se vlevo, pravá dva, plus, řízdí, levá čtyři, řízdí, 80, levá dva, řízdí, váže, pravá dva, neřeš, váže, levá jedna, váže, opatrně, pravá čtyři, krátká, levá tři, řízdí, 120, kope, pravá mírná, levá mírná, 80, brzda, pravá dva, neřeš, levá čtyři, krátká, pravá pět, drž se vpravo, horizont, váže, levá mírná, dlouhá, utáhne tři, zúží, pravá pět, horizont, váže, pravá pět, krátká, 140, pravá čtyři, zúží, krátká, horizont, brzda, levá dva, pravá tři, dlouhá, utáhne, 120, levá pět, horizont, 120, horizont, váže, levá tři, horizont, pravá pět, utáhne, váže, kope, prodej, velké hrboly, 80, horizont, pravá čtyři, levá pět, přeskok, 120, levá dva, dlouhá, zahákni, skok při brzdi, prodej, váže, pravá dva, neřeš, 70, levá tři, dlouhá, utáhne jedna, pravá dva, neřeš, 160, levá pět, pravá pět, uvnitř pozor, levá pět, utáhne, váže, horizont, cíl, dáme to ještě jednou. No, tohle je taky jezdeta na zapocení. Ale dobrý, dobrý, jedeme dál, zatím bez nějakých výraznějších problémů. Osobáček. Rád nevím, proč mám jako rozbitej ten zadek, když jsem nikde netrefil nic zadkem přece, ani předtím. Nebo že bych vyjel už jako s rozbitým autem, nějakým bazarovým, já nevím. Tak tady 38. čas. Kolika lidí, ale ze 69, no to je takový zlatý střed. Na zeťáka to teda není úplně. Tommy McKinnon tady je dokonce, no, hustý. No, celkově jsem se posunul na 45. místo teda. Takže to bych měl jakoby zatím ten Radstarův cíl. Tak teď to jenom to udržet to do konce. Nějakých dramat, no. Já se nejvíc bojím asi těch Biskupic tady potom. Že mi to tam někde uklouzne v tom lese nebo tak. Dáme si Pyren. Pyren Tarmac. Tři, dva, jedna, jeď. Horizont, levá čtyři, pravá jedna, levá čtyři, 80. Pravá tři, utáhne, poloviční,
levá 3, 60. Krátká, pravá 4, levá 5, 180. Levá 5, utáhne, 60. Krátká, levá 5, váže, pravá 1, krátká, levá 3. Pravá 6, 150. Levá 4, pravá 5, 100. Levá 3, utáhne, pravá 4. Levá 4, pravá 4, bacha, retarder zleva. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, linie 70. Retarder zprava, 50. Pravá 6, horizont 100. Levá 3, utáhne 40. Levá 3, poloviční. Pravá 3, utáhne. Horizont 100. Krátká, levá 3, pravá 3, utáhne. Levá 3. Levá 4, utáhne, 80. Pravá 3, utáhne, 80. Pravá 3, utáhne, 120. Pravá 4, 60. Levá 3. Skok, levá 6, 120. Pravá 4, utáhne, 50. Levá 5, 60. Skok, 80. Levá 4, utáhne. Pravá 4, utáhne, dlouhá. Levá 2. A máme to za sebou. Tomhle se před síčkem brzdit dřív a mít. Ano, ano, máš pravdu. Máš pravdu, to je přesně to místo, kterýho se bojím. No, tady zase 45. čas. Quirk, hele, 50. tady. Razil jsem Quirka. Tohle by šlo zajet ještě trošku, jako tam jsem, maličko jsem tam ztratil, jednu chybičku jsem tam udělal a pak jel jsem to tak jako opatrně, ale dalo by se to zajet i líp, no. Ale celkově poskočení na 43. místo zatím průběžně. Kvirk je 41. tady. Jenom nějakých necelých 10 vteřin přede mnou. Zautočíme na Kvirka. Jestli je to ten Vecchio, tak ten jezdí s Verstappenem v Redline týmu a pojel si ho. No, ale to je. Ty třeba nejezdí rally, no. La Serra di Almos. A Bůh ví, kdo to je. Třeba má jenom stejný nick. Tři, dva, jedna, jeď. 120. Jo, McKinnona vím, no, že to je fakt jako McKinnon. Krátká, levá 5, váže, bacha, drž se uprostřed, horizont, levá 1, krátká, pravá 6, 70. Pravá 2, pravá 3, utáhne. Levá 4. Pravá 4, 60.
levá 2, utáhne, dlouhá, váže, pravá 3, utáhne, 120. Pravá 6, dlouhá, 60. Levá 3, utáhne 1, krátká, levá 5, 50. Levá 4, 140. Pravá 2, utáhne, poloviční, váže, levá 3, váže. Pravá 3, utáhne, levá 3. Krátká, pravá 4, 50, levá 6, horizont, pravá 4, 50. Levá 4, krátká, pravá 4, řízní, krátká, levá 3, drž se uprostřed, horizont, 50. Levá 4, zúží, váže, pravá 3. Pravá 3, dlouhá, utáhne. Levá 2, 50. Levá 2, dlouhá, utáhne 1. Levá 2, váže, krátká, pravá 3, 60. Pravá 2, váže, krátká, levá 4. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 100. Pravá 2, dlouhá, nezeš, utáhne, levá 2, zúží. Pravá 5, bacha, pravá 2, most, 70, levá 3, pravá 3, dlouhá, utáhne, levá 5, krátká, pravá 4, bacha, klikaté, levá 1, utáhne, krátká, pravá 6, 50, pravá 4, levá 6, pravá 5, zúží, utáhne 3, levá 3, most, otevře, utáhne, váže, pravá 2, levá 3, utáhne, krátká, pravá 4, horizont, jest, přežili jsme to. Přežili jsme to, no, ale pěkně jsme se zapotili. Tohle mě baví víc než šnek, tady jedu hezky, jo. A já jezdím i šneka hezky. Akorát trochu jiným stylem. Yeah. Zeťák asi nepojedu, no. Ten Quirky je možná reálnej, ale zeťák určitě nepojedu. No. Ale kolik tady je to? A furt 68, to jsem se docela zlepšil, teď jsem to, 33. To celkově. 42. Ten Quirk, jak to zajal tady? O, tak ten mi tady naložil hodně, no. On to podělal. Vyskupice, no, hele, tady bacha. To hlavně opatrně. Tady jako kašlu na nějaký soupeření s Quirkem nebo tak, prostě opatrně, jo. 3, 2, 1, jeď. Levá mírná, 120. Levá 6. Levá 5, 100. Pravá mírná, 100. Pravá 5, minus 100. Levá 4, minus 250. Pravá
pravá mírná, 150. Bacha, pravá 2, utáhne. Pravá 4. Levá 4, 60. Levá 1, dlouhá, drž se vpravo, 180. Pravá 2, 200. Pravá 5, 160. Bacha, pravá 2, zúží, 100. Levá mírná, 80. Bacha, pravá 3, řízí. Levá 3, utáhne, zúží, 100. Horizont, 160. Horizont, 250. Levá 6, pravá 5, 100. Pravá 4, 60. Bacha, pravá 6, váže, skok, levá 3, plus, 200. Levá 5, utáhne, kope, 80. Pravá mírná, 250. Pravá mírná, horizont, 250. Pravá 6, váže, bacha, pravá 4, pravá 3, levá 3, levá 4, 70, levá 4, pravá 3, řízí, zúží, 70, levá mírná, 350, bacha, retarder zleva, 70. Já jsem se obál, to jsem hodně prodal tady, ale nevadí. Levá mírná, důležitý 100. Je přežít. Levá mírná, 120. Pravá 5, dlouhá. Horizont, 300. Retarder zprava, 60. Levá 6, 120. Pravá 5, poloviční, 100. Pravá 2, řízí, 50. Pravá 3. Ne, diváky ne, diváky ne. Levý vracák, 350. Levá 2, dlouhá, táhlá. Pravá 2, řízí. Horizont, 180. Bacha, pravá 3, utáhne, 60. Pravá 5, dlouhá, 120. Levá 4, mínus, neřeš, 200. Horizont, váže, levá 5, váže, levá 3, váže, kope, 140. Pravá 1, dlouhá, táhlá. Levá 3, řízí, 40, bacha. Pravá 3, utáhne, zúží. Je, přežili jsme to. Yes. Bylo to teda hodně prodaný. Jel jsem jak posera trošku, ale chtěl jsem to hlavně přežít, protože jsem se fakt bál tady, že bych to někde zapíchnul. Hele, Quirk je za mnou. 5 vteřin jsem mu dal, no vida. Sice předtím mě pojel asi o 40 sekund nebo kolik, ale jsme si to zase vyměnili, no. No, už jsem 39.
Verky je 34. No a už na něj ale ztrácím půl minuty, no. Ale bohu ví, co on třeba provedl tady na tom sněhu, jo? Víme, jaký on je. Tak nás čekají dvě poslední rzety. Tady Šturec na sněhu. A Dylanda. Ne, klid. Levá jedna, dlouhá. Horizont. Pravá tři, dlouhá. Horizont, levá 5, 60. Horizont, váže, pravá 5, 60. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Horizont, 120. Kope, váže, levá 6, dlouhá, bacha, 120. Pravý vracák, 80. Pravá 5, levá 6, horizont, bacha, 60, brzda, horizont, 70, levý vracák, 80. Horizont, kope, 80, horizont, levá 5, 50, pravá 4, zúží, levá 6, dlouhá, bacha, 120. Levá 3, dlouhá, utáhne 1.
pravá 2, utáhne 50. Levá 2, utáhne. Levá 5, váže, horizont. Pravá 1, nezeš, levá 3. Pravá 1, nezeš, levá 3, váže, horizont 70. Pravá 3, utáhne, kope 120. Levá 5, horizont 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Pravá 5, bacha bacha. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, zúží, levá 3, utáhne, horizont, pravá 3, pravý vracák, levá 3, pravá 3, nezeš, utáhne, horizont, levý vracák, 50, levá 3, váže, horizont, pravá 3, 40. Horizont, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, 60. Levá 3, horizont, pravá 2, utáhne. Levá 2, utáhne. Pravá 3, levý vracák, dlouhá, 30. Horizont, pravá 3, utáhne, mínus, levá 4, pravá 5, horizont, kope, pravá 5, dlouhá, horizont, váže, levá 4, zúží, horizont, váže, pravá 5, 80, kope, bacha bacha, váže, horizont, pravý vracák, 140, pravá 6, váže, horizont, bacha bacha, krátká, levá 5, horizont, 80, levý vracák, rovně. Yes, dokázali jsme to, a pak že to nejde. Škoda tam ty chybky, no, úplně taková zbytečná mi přišla. A vlastně úplně jednoduchým úseku. Ale dobrý, hele, je to v cíli, no, tak jedno takové zaváhání prostě, no, to se stane. No a teď si dáme power stage. Nebo jak můžeme říct, tady Pablo stage. Ten Quirk nerozbil to aspoň. O, vypadá to, že ne. 17. Tady zaválil teda. Tak pokud to nerozbil na power stage, tak už ho fakt asi nedoženu. Tak, Dylanda, power stage, let's go. Aspoň na PS hodej, no uvidíme. Já to chci hlavně dojet, abych byl v cíli. Zase nechci vyloženě kravit, abych tady zůstal viset někde prostě na poslední rzetě, jo. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá 3, 140. Skok, 60. Skok, 140.
levá 6, skok, stop. Pravá 3, zúží, levá 3, otevírá. Levá 4, utáhne, váže přes horizont, zúží, pravá 4, neřeš, ostrá, klikaté, 160, skok, 200. A těch skoků se bojím, opatrně, tak se jenom s tím defaultem. Neřeš, utáhne 1, dlouhá. Levá 4, 70. Skok. Levá 5, rozšíří. Velké hrboly, 250. Pravá 3, dlouhá, utáhne 2, neřeš. Levá 5, 80. Horizont, 180. Levá 4, přijízdí, váže, horizont, 100. Most. Přijízdí, pravá 3, utáhne, váže, horizont, zúží, drž se vpravo, kope, 120. Ne. Pravá 3, dlouhá, váže, horizont, otevře, utáhne. Levá 4, přijízdí, otevírá, 180. Skok. Levá 5, váže, pravá 4, dlouhá, utáhne 3, přijízdí. Levá 4, rozšíří, 80. Levá 6. Pravá 6, horizont. Pravá 5, utáhne, horizont. Levá 3, zúží. Pravá 4, krátká, 80. Levá 5, neřeš, zúží. Pravá 6, opatrně. Levá 3, hodně utáhne, horizont, 120. Opatrně, horizont, levá 5, zúží. Pravá 5, drž se vlevo. Horizont, pravá 5, rozšíří, 180. Horizont 80, pravá 4, krátká, přijízdí 60, bacha, levá 2. Levá 2, táhlá. Pravá 3, 80. Pravá 3, 100 plus. Levá 3, 180 plus. Klid. Levá 2, 50. Pravá 3, 100. Levá 3, přijízdí, 70. Horizont, drž se uprostřed. Most. Levá 3, dlouhá, 100. Utáhne, zúží. Pravá 4, pravá 2, přijízdí. Uj. No, teda to jsem rád, že jsem do těch stromů jsem to teda neposlal, tam to bylo těsný. Už dělá blbiny, no, už je to náročný, no, už je to hodně RZ za sebou a ta koncentrace přece jenom upadá zase, jo, potom. Ale jsem v cíli, hele, dojel jsem to úplně až do konce, jo. Takže s tím jsem naprosto spokojený. Tu 50 jsem asi taky udělal, si myslím. Jsem tady 45, takže aspoň tak. Jo, hele, 37 celkově zatím, jo. Kvírka jsem teda neudělal, no, ten je tady. Ale nevadí, no. Naha byla.
koncentrace padáš, nech půjde do kopru. Ne, ne, ne. Já si musím jenom to odskočit, trošku se protáhnout a bude to zase dobrý, jo.